Jsme na balkoně ve srubu, mohla by to být roubenka, a tady k tu nosnou konstrukci balkonu tvoří kuláče, mohly by to být hranoly, které jdou ven z té stavby. A jedna věc je životnost té samotné terasy a druhá věc je namáhání nějakých takovýchhle prvků, které trčí ven a jsou exponované, což jak hranou, tak u toho kuláče prostě někde vznikne nějaká prasklina vždycky. A pokud se nám stane ještě to, že je potom otočena směrem nahoru, tak v té volné konstrukci, kde tady přímo ty kuláče trčí jenom ven a nejsou nějak zabutované v nějaké stěně, tak pokud se nám to sejde a máme tu prasklinu přímo nahoře, a třeba jako tady, kde na ten balkon prostě hodně nafoukává voda, nebo sníh, nebo je to prostě hodně exponované, tak je zřejmé, že takovýto prvek bude hodně trpět, že prostě do té spáry zvenku nám bude natíkat voda, sníh a těžko to chránit nějakým nátěrem. Takže to konstrukční řešení, často se to dělá nějakým oplechováním, což nevypadá zrovna nejlíp. Tak v tomto případě, nebo snažíme se to spíš řešit zase ve dřevě, kdy ten kuláč samotný, nebo ten prvek, se snažíme ochránit nějakým odolnějším dřevem. Jo, takže tady pod tou modřinovou terasu máme ještě nějaký modřinový hranulek a nějaké desky, které vlastně dělají ochranu tomu hlavnímu nosnému prvku, které vychází z takovéto stavby. Ono těch míst na takové stavbě může být víc, kde nám vlastně ty volné konce někde trčí do vzduchu a jsou exponované a nejsou tolik chráněné přesahy střechy a nebo nějak konstrukčně, takže na tyto místa potom je dobré se zaměřit a nebo je v čase sledovat, jak jsou zatěžovány a chce to řešit vlastně často každou situaci nějak zvlášť nebo jednotlivě, protože ty situace na těch stavbách můžou být jiné už jenom kvůli těm různým klimatickým podmínkám.